Aegon Laser Goniometer Pro, vševidící oko na nože, které vám během vteřiny odhalí pravdu o ostří. Představte si nástroj, který během okamžiku ukáže vám nebo vašemu zákazníkovi přesně to, co ostatní jen odhadují. Žádné, myslím, že to má 20 stupňů. Žádné, možná je to asymetrické. Jen jasný, ostrý obraz skutečného profilu břitu, díky laserovému systému a optické stupnici. Aegon Laser Goniometer Pro není jen úhloměr. Je to diagnostický přístroj pro profesionály, kteří chtějí mít každý krok broušení pod absolutní kontrolou. Co nabízí? Bezdotykové měření, žádné riziko poškození ostří, laserové zarovnání, přesné nastavení a okamžitý přehled o profilu břitu. Velká čitelná stupnice. Úhel vidíte jasně i bez lupy. Speciální podstavec volné ruce. Stabilita a opakovatelnost jako v laboratoři. Funguje i na zakřivené nebo asymetrické ostří. Máte manuální brusku na nože, u které nastavujete úhel broušení, pak je Aegon Goniometer Pro ideální pomocník. Dopředu vám řekne, jaký úhel použít u konkrétního nože. Žádné zbytečné přebrušování, žádná ztráta materiálu ani času. Vše v souladu s aktuálním stavem fazety nebo doporučením výrobce. A teď marketingová realita. Když držíte v rukou Aegon, zákazník nevidí jen brouskaře. Vidí experta. Tato maloznámá super pomůcka okamžitě vyvolává důvěru, zájem a respekt. Stačí vteřina a váš klient vidí, že vaše práce je založena na přesnosti, ne na náhodě. Tohle je jako rentgen na nože. Víte o nich víc než oni sami. Není to nástroj pro každého. Ale pokud patříte do vyšší ligy brouskařů, kteří chtějí dokonalou kontrolu nad výsledkem, schopnost odhalit i neviditelné chyby ostří a zároveň zaujmout klienta profesionálním přístupem, pak je Aegon Laser Goniometer Pro víc než nástroj. Je to vaše vizitka v reálném čase. Získejte svůj Aegon dnes a ukažte světu, jak vypadá ostří, když přesně víte, co děláte. Pro ty, kdo nebrousí jen nože, ale i důvěru.